V roce 1947 kardinál Josef Beran zahajovacím výkopem při zápase Sparta Praha a Baník Ostrava odstartoval tradici, kterou po dlouhých letech skřísili v křesťanské sportovní organizaci Orel. Proč se rozhodli tuto tradici obnovit? Na to jsme se zeptali starosty Orla pana Stanislava Juránka. Jsme tady proto, že nás k tomu vyzval dříve arcibiskup, později kardinál Beran v roce 1947. Po výkopu zápasu Sparta Praha a tehdejší Ostrava vzkázal Orlům, vaše starost je, abyste se postarali o ty, co tady stojí na ochozu, protože zahrát má právo si každý. A když se ho ptali, no a prosím vás, jak to mají dělat, jako mají uspořádat soutěž, a on říká, však můžete hrát o pohár arcibiskupa Berana. Protože se stal mezi tím kardinálem, tak se snažíme ten jeho vzkaz Orlům z roku 1947 naplnit. No a protože se to nemohlo podařit v době komunismu a exilový Orel se toho nechopil, tak dnes právě tady v Obřanech máme tenhle ten zápas. Je to první zápas, čtvrtfinále a hrají proti sobě Orel Obřany a Orel Vyškov. I když hráčům počasí nepřálo, o to více bylo vidět nadšení a sportovní zapálení hráčů. Orel byl založen v roce 1909 katolickými sportovci. Zajímalo nás, čím je Orel jiný. Orel má na prvním místě sportovní rozměr, ale ten sportovní rozměr je daný tím, aby se hrálo jednak vždycky fair a jednak, abychom každé své činnosti dávali i rozměr kulturní a rozměr duchovní. Není to jenom o tom hrát fair, je to o tom hrát kolektivně, hrát jeden pro druhého a zapojit to do svého života. A jako sportovní organizace máme sport především tak, aby se ho mohla zúčastnit celá rodina, nebo aby ho hráli ti, kteří nemohou hrát zápasy první ligy anebo pohár České republiky. V každém případě jsme takovou tou organizací, která pomáhá rodinám, která se snaží o ten sport pro všechny a snaží se, abychom byli nejenom zdraví na těle, ale i zdraví na duchu. Současná mládež je ke sportu vlažná. Různé sportovní organizace se snaží nalákat mladé do jejich řad. Jak se s touto otázkou vypořádává Orel? My dáváme šanci těm, kteří by jinde neuspěli, protože jsme přesvědčeni o tom, že i oni se mohou něco naučit a kromě toho si myslíme, že je třeba spojit všechny takové ty věci, přemýšlení, třeba i modlitbu právě s tím fyzickým pohybem. A hledáme pro něj takové soutěže, aby v nich mohl uspět každý. A protože ty soutěže se snažíme dělat v rámci celé rodiny, tak si může i v rámci rodiny si mohou vypomáhat. Někdo umí a zvládne lépe nějaký kvíz, někdo umí lépe přednášet, někdo lépe běhá, někdo se umí lépe trefit do balónu. A tak to dávají potom ty rodiny, protože z těch jednotlivých jednot se stávají rodiny. Můžete se podívat i tady, jsou kočárky těch, kteří jednou budou hrát také fotbalový zápas, tak tyto orelské rodiny dávají dohromady právě takovou tu pospolitost a o to nám jde. Co pro vás osobně znamená Orel? Pro mě osobně je to spojeno s mojí maminkou, s mým tatínkem, s mým strýcem. Je to takové to povzbuzení do života, protože můj strýc dostal 10 let za velezradu, protože byl jeden z organizátorů pouti na Hostýn v roce 1948. A mě to dává větší možnost, jak mohu ukázat svůj vztah k naší vlasti a jak mohu také dávat do toho sportu i ten duchovní rozměr, protože myslím si, že člověk má mít jasno v životě a sport mu k tomu má pomáhat.